Františku, jak je? Máš všechno? Snad jo, Majdo, mám, počkej, tak nářadí tady mám, výborně, teplé oblečení, svetr tady vidím, teplé ponožky jsou tady. No, počkej, co pak? A máš šálu? Je, vidíš, šálu nemám. No, musíš mít šálu, děkuju. V těch dalekých krajích by mohlo pořádně foukat. To máš pravdu, Majdo, děkuju. Tak. Výborně, šálu mám, je, Majdo, hele, a no, taky tu mám vysíláčku. Skvěle, a co svačinu? Svačinu tu tady nemám, ale to nevadí, to já si s tou nějak poradím, Majdo. Ne. Co ne? Potřebuješ pořádnou svačinu na takovouhle dalekou cestu. Je! Ahoj, kluci! Ahoj, holky, vítejte v kouzelné školce. Jak vidíte, František se zase chystá na nějakou dalekou cestu a přípravy už jsou v plném proudu. Tak. Ahoj, kamarádi. To je dobře, že jste tady, právě startujeme. Počkej. Co počkej? No ještě tu svačinu. Ale jakou svačinu, prosím? No, tady. Co to je? No svačina přece. Jabko, jo. Chleba. No jablíčko. Kedluben, nebo co to je v tom alobalu tam zamotaný? Kedlubna, no to... Majdo, přece prosím, jak by si představoval asi svačinu? No. Pořádný kus masa, nějaké ty dorty a bombonky. Ale prosím tě, Františku. Co? Sladké, pořád jenom sladké. To by tě brzo bolelo bříško a zoubky. Se sladkým se to nemá přehánět. Ale nemá, ale je to mnohem lepší než nějaká kedlubná chleba. Ale no tak, Františku, na. Co? No. No, co je takový jablíčko proti pořádnému dortu, to mi teda řekni. No ale jablíčko je taky dobré, tak si to vám. Ale no dobrá, no tak mi to tady nech, já si s tím cestou nějak poradím. Hlavně už musíme startovat, tak holky kluci, tak kam letím, tam určitě se bez nějaké zeleninky obejdu, to budete koukat. Tak, Majdo. No. Připraven. Takže ty jsi připraven? Ano. A kouzelná školka povoluje start. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, letím! A jsem na planetě. Na cukrové planetě, panečku, o té se mi vždycky zdálo. Mňam, to je dobrota. A podívejte se, tenhle ten růžový obláček z cukrové vaty, ten kolem mě letěl při přistání, tak jsem si ho chytil. Já ji ochutnám. Ale, koho pak to tady vidíme? Dobrý den, promiňte, prosím vás, ale tady je takových dobrůteček, že já jsem zkrátka neodolal. Je, promiňte, já jsem se ani nepředstavil, já jsem František, Skřítek František z kouzelné školky, planeta Země. To je báječné, zase jeden. Jeden? No tak, Františku, samozřejmě tady je všecko sladké. Tady je všechno pro každého, kdo má rád sladké. Opravdu. No, tak jest, je, tak něco... nemluv. No, a jest, můžu se do toho pustit hned, ty no to je sladké. Sladoučké. Počkejte, paní, toho je trochu moc. Víte, já mám sladké strašně rád, já bych se vám tím spal celý den, po no, celou tak noc. Pak zase celý den. Honem. Páni, to je dobrot. Jen takové dobroty jsem už dlouho nejedl. No to víš, že jo. No ale tak prosím tě, ty vůbec nepapáš. Papám, všechno ochutnávám, jedno po druhém, ale musím vám, paní, říct, že mám asi nějaké malé bříško. No právě, protože málo baštíš, víš. Kdyby si baštil víc, tak ti to bříško rychleji naroste. Tak šup. Honem. Dobře, tak já to teda zkusím, ale musím říct, že už toho mám skoro dost, no, paní. No tak to tedy ani náhodou. A víš ty co, já ti ještě dojdu pro koláče. Koláče? Ne, prosím už ne. Ne, a koukej ne. To pořádně zatím zbaštit, ne, aby si se ulíval a přinesu ti cukrkanu. Dámku, no, tak já se teda pokusím. Je to moc dobré, to ne, že ne, ale je toho nějak moc. Ach jo. No to snad ne. Co to vidíš? Ty tedy jenom koukáš a vůbec nic nebaštíš. No
No to by nešlo. Vždyť už jsem to všechno snědl, tedy skoro. No, právě, že jenom skoro. No, abych pravdu řekl, bylo to tedy moc hezké. Děkuji za pohoštění, ale už bych měl vyrazit. Bombonek, kam by si vyrážel? Já mám pro tebe ještě dobrodky, bombonky, koláčky. Vem si koláček na ne, a medovník, podívej, medovník s jahůdkami. Já bych se rád vrátil do kouzelné školky. Ne, ještě tady máme spousty, ale spousty dobrod. Já vím, víš, co jsi ještě neměl? Co? Mléčnou zmrzlinu s bublinkami. Je. Jo. Už pro ní běžím. Panečku, běžím. Já už vážně nemůžu. Já se na ty sladkosti už vlastně nedokážu ani podívat. Rychle pryč odsud. Tak, nastartujeme vanetku, tak vanetko podho. Je, co se to stalo? Ta vanetka se mi nějak zdrcela, nebo co? Počkat, ba ne, vaneta je v pořádku, ale... Páni, no tohle to snad vůbec nejsem já. Je, to budeš koukat. Nesu ti kousek medového koláčku. Medový koláč, to ne, prosím. No tak, vanetko, no tak honem, pomoz mi, rychle, letíme, no. Ach, tak vanetko, snaž se. Vypadá to, že navěky zůstanu na téhleté planetě. To ne, vanetko, prosím tě, vrať mě zpátky do kouzelné školky. Ale no tak, co to? Kam letíš? Ještě si neochutnal zmrzlinu. Moje srdce z perníku. Bžuch. Teda. To byla šupa. To jsem rád, že jsem se vrátil. Už jsem se bál, že ani nedoletím. Teda to byla šupa. Co to bylo? Františku, to jsme rádi, že ses nám vrátil. Co? Ale co to? No, jak to vypadá? Já jsem vám tam maličko povyrostl. Povyrostl. Tomu říkáš povyrostl, když jsi širší než delší. Pro pána Jána, co se ti to přihodilo? Ale Majdo, ani se neptej. Měla si pravdu, nic se nemá přehánět. Tak tedy tohle to opravdu ráda slyším. No jo, ale co budu dělat? Přece nemohu takhle zůstat na pořád takovýhle celý baňatý, kulatý. Ale no tak neboj. To snad hravě vyřešíme. A jak? Především zapomeneme na sladkosti. Je, sladkosti mi ani nepřipomínej, prosím te. No tak to je v pořádku. A navíc si dáme co? Co to chce? Chce to pohyb. Dáme si rozcvičku. Takže Františku, hezky se připrav. No, to se ti a řekne. Dáme si dřep a vstyk. A dřep a vstyk. A raz a dva. A ještě předklon. A zoklon. A dva a úklon do strany. A do strany. A na druhou stranu. No cvičím. Ono to Majdo nevypadá, ale já se pohybuju. Jenom jsem tak baňatý, že ten pohyb není moc vidět. Jejda, tak ještě. A raz a dva. Majdo, já si myslím, že už jsem to všechno vysportoval. Ukaž. Podívej se. Ukaž, pojď si ukázat. Už mi dokonce padnou i moje kalhotky. Ha? No to je krása. Víď? Vypadá to, že už si to zase ty. No jo. To mám radost, to se nám to cvičeníčko ale vyplatilo. Kalhotky padnou jako ulité, už jsem to zase já, skřítek František z kouzelné školky. No. Teda ale Majdo, řeknu ti, že mi tím cvičením docela vyhládlo. Nepovídej. To by si chtěl možná nějakou svačinku, co? No to by bylo něco. Ty bys něco měla? No, když si řekneš, co by to mělo být? Třeba chtěl by si třeba nějaký bombónek? Ne, koláček, zmrzlinku. To nechci ani vidět. Majdo, neměla bys obyčejné jablíčko?
No to mi děláš radost. Yeah. Jablíčko, to je přece úplně ta největší dobrota. Je sladoučké a dobroučké a netlouste se po něm. Určitě. A po zelenince taky ne. Ono je to k jídlu asi nakonec přeci jen to nejlepší vychvájde. A taky tě navíc po takovém jablku nebolí zoubky, což se ti po koláčku nebo po dortíku může stát. Já vím, dortík je dobrý, ale jenom někdy. Hmm.